já jsem se brát své velkovej, takovej PHP geez. Tady jsou anglicky, protože tady v tom nebylo to s čárkou, takže tady jsou anglicky. Je můj název. Dnes je Ačep Last Runtime. Pane jde na tíšku Marcela Tlustá. Tady máte francouzsky. Právě, že tady pointa, ta vtip nefunguje. Takže to je spíš jenom jako whistleblaze. To jsme já, když ten vám to bude líbit, nějaký důvodu, který mě neznámý. Tak potom můžete najít na funkcionální.cz, tam píšu věci, které se netýkají funkcionální programování, ani PHP. A potom na Twitteru, kde píšu věci, které se netýkají PHP. Já. Tady ta přednáška se bude týkat takhle. Tak nějak vypadá na vývojový proces. Na začátku má nějaký kód, který co dělá, z druhé strany lezou peníze. Přibližně takhle. A mě vždycky fascinovala ta věc mezi, jo? ten prostřední článek, takový ten black box, který předpokládám, že funguje. V podstatě to je náš runtime, naše knihovny, náš operační systém, všechno to říkáme, jak to bude fungovat. A nebo jestliže to bude fungovat, tak to bude fungovat aspoň pro mě, v mém případě. Mě vždycky fascinovala tady ten prostřední článek, podívat se, co dělá, zjistit, co dělá. Protože, že jo, my si říkáme, že to je všechny magie, ale nic není magie, že všechno se dá zjistit, akorát někdo stojí dost času. Já jsem si připravil takový kvíz. Bude to pár otázek. Budu vždycky prezentovat dvě verze kódu, které mají mezi sebou velice malý rozdíl. Pak se vás zeptám, která bych jít rychlejc, která bych jít pomalejc. Jo, potom uděláme kvíz. Jo, kvůli lidi si vždycky je tohle. První začátek, první verze kódu. To vypadá úplně obyčejný nudný kód. Nastavím si konstantu nějaký faktor, to třeba jedna. Vytvořím si prázdný pole. Taky tady od 0 do 100 000, nějaký velký čísla. A do toho pole přidávám elementy s indexem i krát faktor. To znamená 1, 2, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na verze kódu. To je krásný. Hádáte kódu. Ten faktor, nějaký velký číslo, co jako milion. A zbytek kódu je stejný. Zde máš žádný verze. Jedna verze vkládá indexy 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak dále. Druhá verze, tady ta, vkládá indexy milion, 2 miliony, 3 miliony, 4 miliony, 5 miliony, 6 miliony. Otázka zní, která z nich je rychlejší, která z nich pomalejší. Zkusíme to. Dávám vám 10 minut na přemýšlení, pak se vás zeptám. Taky byla otázka, čím by to mohlo být. Tak jo, konec přemýšlení. Tak jo, ten čas, tak musím. Když se vás zeptám, to si myslím, že rychlejší je ta první verze, která má ten faktor 1. Kdo si myslí, že rychlejší je ta druhá verze, která má faktor 1 milion? Co je rychlejší? Je trochu míň lidí. Kdo si myslí, že budou běžet stejně rychle? A kdo si myslí něco jiného? To je jako bulje, že jo? True, false, now. Takže nejvíc smysl, že ta první verze je rychlejší. Ty lidi měli pravdu. První verze běží 40 milisekund, a druhá verze běží 84 000 milisekund. To je podle mě celkem rozdíl. První se rozdíl mezi aplikace běží rychle a aplikace neběží vůbec. A to spolu, co tady jde. Jde o to, že PHP pole, když se jmenou pole, tak ve skutečnosti to jsou tabulky. Objevili se 1953. Tesla na kamenné jesličky. Já nevím, měl se nechmoci. Když jsou to pole, jsou to heštabulky. A heštabulky mají svůj interface. Oni v podstatě slibují, že přístup pro každý element, nebo vkládání elementů, nebo odstranění elementů běží v konstantním čase. Jenomže ona to není úplně pravda. Správně by to bylo i takhle.
Čas je konstantní, akorát určitý asterixy, hezdičky, že když se jsou splnit všechny tyhle podmínky, tak to platí. A jak bylo vidět, tak jsem tím případě to nevím, neplatil. O co jde? Ten fakt to není náhodný číslo, je to velký číslo, ale je to násobek mocně na dvojky, to 2/10. Vypadá jako, že by to mohlo být nějaký vliv na to, takže mám. Takže tady došlo k tomu, došlo k jakoucím hashům, to znamená, že klíče, když se nám vkládá, měli stejný hash. Tím pádem jsem jako víc, prostě hromadě na jednom místě. A právě to způsobilo ten neblahý čas. V podstatě štabulka, implementace štabulky je krásně jednoduchá. Já mám jeden klíč, mám nějakou hashovací funkci F, tak mám klíč K, pak dám hash, tu mi vypadá nějaký číslo od 0 do, nevím, 8-bitového rozsahu, co? Miliardy, miliardy. Pak udělám modulo, a to vyučí index do té tabulky a tam to vložím. To je krásně v konstantní operace, že jo? V konstantním čase si byt spočítám ten hash, tak ho tam, krásně. A druhý index, ten zmiz vloží jinam, paráda, v konstantní čas. Akorát problém je, když mám jeden klíč, který vyprodukuje stejný hash. Jo. Tím pádem se vkládá na stejné místo a to je problém musí nějak vyřešit. A dá se vyřešit tak, že v podstatě spojím na následující místo, jestli je volný, až se to padnu tam. A nebo udělám takový spolový seznam, to je ten obě stran. A je vidět, že tady ta práce není úplně konstantní. V podstatě roste. A v PHP to vypadá takhle. To vypadá implementace PHP 5. Ale tady bylo, tady není vidět, tady ten podcast, ten článek, který vysvětluje, proč jsou ta štěpůky tak velký. A tady to je názorná demonstrace. Že tady to pole dole, tady to spojitý pole dole, to je pole, do kterého to učí, ten hash učí index. A potom se ty samotné hodnoty jsou ve spojových seznamech zřetězených nahoru. A problém je v tom, že PHP musí zároveň udržovat pořadí vložení. Když ta bunka to nedodržuje, to nepotřebuje. Ale PHP si drží pořadí, jak tam ty elementy byly vložení. A zároveň musí pro příklad těch kolizí mít tady ten spolový seznam. Znamená, že má vlastně pointer na předchozí a další element. To jsou například tyhle. A pak má vlastně pointery na předchozí a následující element se stejným hashem. V podstatě tady mám, vlevo mám tady tři elementy, jsou klíče, circle a lawyer. V tohleto případě má stejný hash, to znamená stejný hash 0. To znamená, že když tam poprvé vložím s, tak se vložím na začátek. A když tam vložím k, najdu si element 0, lepší usazeno, to znamená, že v podstatě projedu ten spolivý seznam a vložím to na konec. A se když tam vložím l, na stejný místo, na stejné pozici 0, tak se musím projet ten spolivý seznam a přijel to na konec. Jo, ale je celkem jasně vidět, že když tady ten seznam roste, když všechny hodnoty spadnou do jednoho paketu, tak ten celý ten spolivý seznam roste a roste a roste a s každým dalším přidáním se budu dělat práci, která je přímo úplně návrh z tabulky. Když mám milion elementů, vložím tady jeden další, tak musím projít milion elementů, aby se stal nakonec, jestli není to tam, vložím nula. Takže to roste a roste a roste, rostem se těch časů. Na těch časech, co byl zvláště dobrý, je to, že jeden roste, jeden v podstatě konstantní a ten roste kvadraticky. To znamená, že když se to vynásobí velikost tabulky, tak ten čas roste 4-násobně. To znamená, že takhle to nejde. Já teď tady ukážu, jak vypadá, že všechno vlastně, že hashtabulka je tak dobrá, jak dobrá je hashovací funkce. A tady ukážu teď, jak vypadá ten hash v PHP.
nádhera od začátku až dlouho, tady byl ten empty switch. To je funkce, která je 6 linky PABčku. To je taky to nádhera, jo, ale v podstatě. Já jsem četl, ale že to, no, to je jako, že ono se to jako vyplatí dělat ty osmi. Jo, to se vyplatí, já jsem testoval, já jsem si dělal to zemzi, a jsem testoval bez toho, a bez toho potrubování jako to osmiásobního, a skutečně to má když se 30% bonusu. Pak jsem dostal vlastní verzi, je to vlastně zpěšovací funkce, která je na dlouhých klíčích asi o 30% rychlejší, ale nemá to žádný vliv jako ve finále. Jo, tohle je zpěšovací funkce DABčku, to je to nádherná. Ale když to zjednodušíme, tak to vypadá takhle. Začíná nějakou konstantou, 5, 3, 8, 1. A to vezmu každý znak toho stringu. A pro každý znak stringu to ten hash vynázvím 33 a přičtu tu jako ASCII hodnotu toho znaku. Nebo to celý. A to velice rychlý potřebuje jedno vynásobní, který se dá nahradit shiftem a přečtením. A jedno sčítání. A když se člověk na to ještě dívá, tak ho napadne, že najít stringy, který mají stejný hash, to znamená, který můžou tu ten útok, není vůbec těžký. Dokonce to je tak vůbec těžký, že k tomu nepotřebuji počítač. To je vlastně, ten jeden hash se vynásobí 33 a pak si k tomu přište další. To znamená, aby dvě pastry měly stejný hash. Tak vlastně ten předposlední znak je o jedna menší a ten poslední o 33 větší. Jo. To znamená například string 77, string 6 a mají stejný hash. Stejně jako 5 a y, 4 a y. No je to naprosto prostě triviální, že prostě se jde napíšete ty stringy, které jich kolidujou. A to není všechno, protože když mám dva stringy, který mají stejný hash, a když ty stringy kolidujou tím způsobem spojím, tak mají taky stejný hash. To znamená, když mám najdu si pár kandidátů, pak začnu spojovat, začnu generovat spousta stringů, které mají stejný hash. A najednou všechny spadnou do stejného bucketu a ten čas je kvadratický. To je pěkný, ale to není to, co v tom kódu dělalo problém. Protože v PHP, že si nekoneční moudrosti rozhodli, že spadá na to kódu. Ale tohle je bucket, to je ta struktura, kterou jsem tady ukazoval, protože ten obsahuje jeden element, jeden klíč hodnotu v té štabulce, co jsou ty štadičky, které byly propojit těma divokýma šípkama. Jak se bavíte tady, má hodnotu, okay. Já, zemtumong, to je hash nebo numerický index. To znamená, že když si, já se zní tady, ten string, když tady říkám numerický index, tak tam neuchávám string, ale mám tam. To znamená, že když si vygeneroval nějaký ty hodnoty do hash tabulky, které budou kolidovat a které budou mít degradovaný výkon, tak si prostě tak se použijí, nemusím nějak generovat. No a to byla právě ta věc, která v tom kódu dělala ten problém. To byla vlastně ta věc, která způsobila, že to mělo ten katastrofální výkon. Navíc nehledě na to, že není potřeba jako najít vlastně ty mají stejný hash, ale ty mají hash modulo velikost. A právě proto se násobí velkým číslem. To velký číslo, násobek mocně na dvěma. Já bych šel na velikosti 16, pak se zdvojnásobí, když se naplňují. Tak má roste. Máš to modulo size nějaký násobek moci na dvěma. Moci na dvou. A stejně ten můj faktor byl moci na dvou. To znamená, že v podstatě, když je delší, tak všechny ty indexy spadly do stejného paketu, ale to je gigantický rychlový seznam. A nejhorší je, že tohle chování má určitý svůj důvod, jo? Protože když se to vezmete, tak spolek, který má indexy od 0 do číselný index, který dostal o jedničku, tak ty všechny data jsou vedle sebe, jo? To znamená, že procházení je rychlejší, přístup je rychlejší. A jenom částečně to je to úplně. To je pěkný, že? To je pěkná ukázka, ale jak se to týká nás, vás, o něch, všech. Jo, nebo to, že když někdo mu pošle dotaz, tak si může v getu nebo postu poslat jako argumenty, které PHP si napadá se do asociativního pole a ty argumenty můžou být klíče, které si skutečně připravil a tím pádem dostanou do aplikace, kompletně. To
Tohle slabinu myslím, že na, představili v roce 2011 na Keynes Commission Congress. 2011, pak dva roky později jste nějak, byli nějaký update na to. A právě počku, že jsme někdejší výbáři právěčka se rozhodli, že ten problém budou řešit. Jenomže tam nějakou konfigurační direktivu, kterou musím nastavit, že maximální možný počet getů do postu může být 1000, oceláním počet argumentů. A 1000 je to státně malý číslo, to znamená, že ta škoda, kterou způsobí, což je způsobí, není tak velká. To znamená, jako, nevyřešili to, ale můžeme dělat, že jo. Nicméně, když má vaše aplikace JSON API, tak člověk tam vezme nějaký JSON, který vám pošle, vy ho naparsujete přes JSON pass a smůla. Protože zase, všechny klíče jsou překopřed, útočník si je připravil a vy prostě si jenom naparsujete. A že jo, ten parsovací funkce prostě začne, že jo, zase stavit vedle ty hrozit, kdyby se tam prostě byly konečné a procházíte při každým dalším klíči v tom poli. A jako zbudno vybrýt, timeout. Takže jo, ty na tom TTC, když jsme poprvé představovali, tak tam počítali tam nějakou metriku, jako jaký datový přenos potřebuje k tomu, aby kompletně zahladil nějakou aplikaci. A měl tam jako že jo, gigový internet a nějaký prostě servery. A to mě bylo to hezky, jo. Že v podstatě, že když potřebuji větší to, že musím, tak v podstatě přidám tam jeden klíč, jo. Prostě to znamená, že víc. Situace je pěkná. Občas ty posty to vyřešíme, ale přes JSON dojí. Nicméně je tady existuje řešení, který právě ještě zatím není. A to řešení jako systematický, kde to vyřeší do pravice. V podstatě jde o to, že jediný způsob, jak to vyřeší, jediný způsob, jak zabránit tomuhle útoku, že útočník si předběhne nějaký klíček, který kolidoval a potom tam pošle a se staví z toho hashtagu, je vyřešovací funkci, která je randomizovaná. Protože jde o to, že vlastně ta funkce generuje, pokaždý generuje stejný hash. To znamená, že když bych nějak udělal jinou funkci, která má nějaký tajnou část, kterou se třeba vygeneruje vždycky při každým druhým dotazu. A tady ta část ještě musí ta funkce, že musí být další permutací. A za následek, že výsledek je pokaždý jiný. Tak útočník tajemství nezná. To znamená, že nemůže jako připravit klíče, které budou kolidovat. Například, že jo, tam ta funkce měla ta konstantu 5.1. Člověk si říká, tahle by se mohla vždycky pokaždý měnit, že jo. Začnu skript. Jo, pomocí nějakého regeneru novou konstantu. A pak ji použiju pro ten seed a pak prostě tu funkci prožem dál. Takže problém je v tom, že když změní tohleto číslo, tak ty výsledné hashe budou jiný, ale když dva stringy mají stejný hash, tak pořád budou stejný hash. To znamená, že změní se čísla, ale korelace se zachovávají. Takže tohle to nefunguje. Jediný řešení, který tam navrhli, jsem říkal, který to bude v roce 2011, je funkce, která se jmenuje seed hash. A která funguje přesně, jak jsem říkal. Randomizovaná to má nějaký tajný vstup, který je vygenerovaný náhodně serverem, který útočník nezná, protože nemá času zjistit. Má si jeden dotaz a to je všechno. A ten vstup kompletně změní výstup. To znamená, že nehledně na to, že ta hashovací funkce je velice rychlá. Tady je schéma jednoho kola té funkce, má jako několik kola, tohle se opakuje, několik dál kola. Pak dělá nějaký xory, shifty a součty. No a že tato funkce je pomalejší, než ta THP má, protože dělá víc operací. A když se někde člověk udělá z dálky, tak spousta těch operací jsou nezávislých. To má žádné, bude procesor dokáže udělat spousta těch věcí najednou. No. Má například ty dva řádky, že jo, nebo závislý tam procesor, že může dělat většinu těch operací paralelně zároveň. Má jako je pomalejší. Není ale jako rychlejší, to je rychlejší MDP, to je rychlejší než Google Hash, rychlejší než Citrix. No, to je řešení. Krávečku to není? Byl to krávečku? Druhý. Pravděpodobně ne. A ještě na věc vlastně je, že krávečku se může dovolit změnit. Třeba například Java má takové tu veškou, takže bych má tu veškou, který by produkuje hash. Nemůže, že jo, Java je veřejně dostupná, to znamená, že člověk může dát záviset nějakým zvláhným způsobem. Jo? A když se změní, tak to rozběhl kód. Je špatný.
nicméně KVčko to je jako interní záležitost, to znamená, že to je možný změnit. To znamená, že v podstatě jenom stačí ti tam tu jednu funkci přepsat jí a potom přemluví všechny, že to se vyplatí skutečně. A udělá to takhle. Ještě tam mám pořád podle, že když si říkáte, že Facebooková ten HTTP je po Facebooku, ten je stejně zranitelný. Pokud jsem se díval, jeho kódu, tak on používá WordBurn hash 3, který je taky randomizovaný. To znamená, že tam přestačně sídlu a potom jde dál. To znamená, že taky útočník, který je dostatečně odhodlaný, si může předgenerovat klíče do té štabulky. Tak dám asi krát na to. Jo, tady ještě vlastně Facebook má takhle, jak jsem říkal to z dojáku, že používá WordBurn hash 3, ale když běží na server, na moderní server, který podporuje SSE 4.2, tak používá CRC32, který má hardware podporu. A to je super, protože je to třeba jednou instrukci, která je v hardwareu. Akorát, že útočník to má útočník a dostupník taky. Znamená, že útočník může použít že jo, CRC instrukci v hardwareu, aby vygeneroval to je ten důvod. Asi situace nemá. A když prostě mám, že jo, když potřebuji dělat kolize v tabulce, která má milion klíčů, a zkusím milion a jednu kombinaci, milion a jednu možnost, milion a jeden náhodný stream, tak mám minimálně jednu kolize. Znamená, že dostatečně, když mu dám dostatečně dlouhou dobu, tak najdu dostatečně velký potenciál, který potom budu zlenou sypat, protože možná to docikovat. Jo, to je všechno. Žádný řešení. Další věc, já B7, to je další bez otázka. Co? Dívá tý B7 někdy v koncem roku, nebo kdy? No. Ale že zdrák jsou dostupný, oni zprávě se změnili spousta věcí, dali žilejší, změnili implementaci Z2, implementaci tabulek, takže později. Všechno je to rychlejší, všechno je to pěkný. A vidíte to někdy v tom celém roku, doma, že? A se na to těší. Našel jsem tam, když jsem se díval do toho, jsem studoval, co se tam děje, tak jsem přišel na tabule 1.vs. Další otázka. Mám nějaký maximum, nějaký velký číslo, 22. Na 20 je milion. Pak si nějak indexy od 0, od 1 do max plus 1. Tak je promíchám. A pak si tady dělám, pak vlastně budu simulovat, mám nějaký pole, do toho pole vložím, budu vkládat elementy v tom náhodném pořadí, jo. Máš, že mám to pořadí od nějaký promíchaný, pak tam vkládám do toho pole na ty náhodné místa ty elementy. A potom rozdělám tu písničku dole, tady mám 200 000 iterací a vždycky odeberu element a jeden tam přidám. Já mám takový už tanec, jeden další krok. A měřím tu poslední písničku. Další verze je, že ten rozsah je od jedničky ne do max plus 1, ale max plus 1, takže budou oba elementy kratší. Vidíte rozdíl? Dám pole, do kterého náhodou pořád naházím elementy, pole se liší jenom rozdílem velikosti, odvodba elementy, a potom dělám 10 000x, tam přidám vodebu, přidám vodebu. A měřím tu smyčku dole, to má to nahoře mě nezajímá. Otázka zní, která verze bude rychlejší a která bude pomalejší. No pole se liší jenom odvodba elementy. Vypadá se různá, že přemýšlej tak jako divoce, co by to mohlo způsobit. Tak jo. Tak, kdo si myslí, že tahle verze je rychlejší? Kdo si myslí, že tahle verze je rychlejší? Mnohem myslím, než ta první. Okay. Kdo si myslí, že jsou úplně stejně rychlí? Kdo bys nejrychlý, jak jsem ukazoval, že jo? A jiná možnost? Buffer overflow, to je pravda. Ne, to není pravda, ale to je jedna z možností, kterou je to. Jako bych nic neříkal. Prostě takové, první verze běží milisekundu,
96 600. To je zase rozdíl mezi aplikací, která běží, a aplikací, která neběží. A funguje to je prostě na 20. nebo to musí být na 24. To je asi jedno. Vysvětlím. Jde o to, že PHP 7, změnilo implementaci Xamble. Která je, já jsem si dělal, jak je prostě nádherná. A nefunguje to tak, že ty jednotlivé pakety, které obsahují jednotu hash, které byly tam dívce do zházení v paměti, nejsou alokovaný dynamicky, ale jsou s takovým jednou souvislým polem. To znamená, že když se to pole vytvoří nějaké velikosti, když se vytvoří tady pole pointeru a pole těch paketů. Dole to pole pointeru. Vlastně se stává o tu asociativitu, o přístup k ostatním čase. To znamená, že tady si to najdu hash, najdu si ten index a ten pointer vede nahoru toho pole. To pole nahoře se stará o pořadí vložení. To znamená, že dole jsou ty pointery takový pořadí asociací, nahoře pořadí vložení. To znamená, že když si vložíme element, ale nevidět element, ten je obsazený, když si vloží další, tak vložím na to následující. Na to následující plochu, která by měla být černá, to je trochu tmavší než tam vedle. Ta plocha, kam je tady žádná šipka, je prázdná. Jo, to znamená, že v podstatě mám tady struktu, která je kompaktnější, protože dole to má 4 byty, tady pojďte to jenom jako offset, a nahoře to má 32 bytů. Jo, a najednou můžu na původní řadě třeba 4 pointery, objekty byly dynamicky alokovaný, to znamená, že měli alokační hlavičku na 16 bytů a všechny tyhle ty věci. To bylo krásně kompaktní. Musí je to kompaktnější než Java, jo, když mu neříkejte. Mnohem kompaktnější, že jo. Že problém v tom, že co když to chci smazat, jo? Tam je ten druhý element, ten přeškrtnutý, na indexu 2, ne druhý, na indexu 0, 1, 2, že je smazaný. A když ho chci smazat, takže jak můžu udělat? Když mám spolu seznam, který je divoce spojený, takže ten element prostě unsetnu nebo na free, a jenom přehodím ty pointy, že vedou prostě jako přes něj. Ale když je to prostě blok paměti, který se nachází, blok paměti, takže jo, takhle nemůžu prostě ho smát, že jo, nemůžu ho prostě jako, prostě tam musím ležet, takže to znamená, že tady ta implementace, jenom ten element označí jako smazaný, jo, má nastavit nějaký byt jako smazáno. A potom vkládá nakonec, jo. A teď se stane, když se to pole naplní, že jo, když se naplní, když se prostě všechny ty elementy jsou zaplněný, tak nějakou dám hodnotu nebo smazaný. Co by se mělo stát? Tak normálně štabulky v podstatě se zvětší nový násobek. Nebo na nějakém násobek si původní velikosti. Ale implementátoři PHP se rozhodli, že když to pole obsahuje nějaký... Jo, tady jsem píšen. Takže tenhle článek tady je lepší barvou. Že když obsahuje nějaký elementy, jsou smazaný, to znamená, že tam máš papíře, kolik obsazený a kolik skutečně obsahuje. Když je jeden větší druhý, tak v podstatě jako provede kompakci. Že v podstatě kompakci a ty elementy jakoby sklepen. A když jsem si tohleto četl, tak jsem si říkal, tady je potenciální chování, který není úplně záhodný. Protože co kdybych tady tu kompakci mohl spustit často? Že jo, ta tabulka se zdvojuje jenom plná, a ta kompakce by se mohla zdvojit často. A to je přesně co dělá ten kód, že jo. Ta tabulka je plná, a jeden bude beru, to znamená, že jedna položka se značí jako delete, pak jednu přidám, to znamená, že se spustí ta kompakce, že ji sklepe celou dohromady. Že a to udělá přede ten, tady to velký množství práce, a jelikož udělá 10 000 iterací, tak se přikáž, že se spustí tady ta, že ta celá velká tabulka se prostě musí sklepat dohromady, a potom zase udělám dvě operace, se sklepat. Ale když jsem se na to díval, tak si říkám, že pak jsem si chtěl do zdrojáků a tam jsem si našel tam 110, kde by se to mělo spustit. Říkám si, ale tady se to nemůže stát, jo. Tady prostě to nemůže být, jo. Tady prostě nikdy nemůže nastat. Jsem poslal patch. To znamená, že jo, ten patch, který ten kód opravil udělal ten kód tak, opravdu obsahuje, že se teprve přepsolí, je to znamenko, to porovnání, to měli chybu. A že ten kód dělá, co oni chtěli, aby dělal, a to, co chtěli, aby dělal, obsahuje tu chybu.
Takže se nebyla se druhá věc, můžu to brát. Já mám tady někdo zpět co dělá. Ten ukaz jenom ten, na se bude to je. Jo, a tady, že člověk se dokáže představit titulem, že je nebezpečný. Například, že mám třeba nějakou, nebo docela nějaký obchod, nebo něco prostě, když mám nějaký obchod na takový strašný hit, tak mám prostě všechno je to napsaný tady jak ten HP, máš data jsou v paměti, máš to všechno rychlý. A že mám tam nějaký košík, a člověk nám může přidat nějaké položky, já chci, aby hodně kupoval, tak ten košík nemá omezenou velikost, nebo je omezený, třeba na milion položek. Kdyby člověk chtěl třeba koupit, všechno si. Že jo, tak prostě, že nějaký útočník si může v podstatě tam vložit jako tolik položek, že to naplní tu veštabulku a tam přidat jednu odebrat, druhou jednu přidat a spustit celé tu kompakci. A takhle opakovat to ten aplikace zastaví. Nebo předávkových operací, jo, to je, že mám prostě načtu nějaké data z databáze a pak ji nějak zpracovávám, způsobem, že jednu odebrat přidám, nějaký důvodu, nevím z jakých důvodů, ale počkám. A našli si nějaký množství položek, že jo, a proč ne dvě na několikátů, to je pěkný číst, ten programátor, tak mi používat dvě na několikátů. Dvě na několikátů, a pak to běží, neběží. Tohle má nějaký řešení, který systematický, který momentálně není v PHP zdrojáku, je amortizovat cenu, jo, protože, že jo, problém je v tom, že já konstantní počtem operací, dvě operace, udělám množství práce, jako vypnutí množství práce, který je lineární umělý velikosti tabulky. To znamená, že jediný způsob, jak se tomu bránit, je, že to je v podstatě jenom lineární množství práce spustí lineární množství práce. V podstatě to znamená, že to tam bude lepit, že v podstatě se to neudělá se kompakce, když to obsahuje třeba jenom malý počet elementů, nejenom jeden, ale musí to být nějaký velikost tabulky krát, nějaká malá konstanta. A to jsem taky poslal venč, tady ještě nepřijmuji. Především, protože když jsem zkoumal tady tu druhou věc, tak to vycházelo, že to bylo vlastně už 40 krát malejší, jo, společně, když to padlo se jako tam, 40 krát asi dobrý. Ale myslím si, to, co jsem myslel, že to je ten test case, to je to něco úplně jiného, nějaký úplně jiný část PHPčka. Jo, to znáš, když jsem začal podobnou s tím zdrákem, tak mi došlo, že ten můj péče dělá nic, jo, máš nás. Nějaká chyba. Ten PHPčko, jsem šel už u toho, tak v PHP sedmičce zavedli něco, čemu říkají packed array. To znamená, že když to pole obsahuje jenom vůbec klíče, tak se vůbec, vůbec nepoužívá tady tohleto pole. Když mám třeba klíče od 0 do 100, tak se si pevnou tam nahoru a než pořadí věc, ve kterým jsou použít. No, tohle jsem měl učitelně řešit, pokud to přijmu nepeč. Když jsem napsal asi 20. komentář, že jsem vysvětlil, tak si říkám, že jsi to vidím. Máš nějaký čas, nebo ne? Určitě. No, kdyby vám jako ta přednáška, tam si píše, mám 37 minut, a myslím, že by se vešel jako 37 hodin, kdyby bylo třeba. Já bych šel tam na jedna přednáška před tebou, tak se začal. No, ani nevíš, do čeho jdeš. Já se špotu. Tohle je výpůjtní chování. Bude to rychlý. Já se nemám kolem nějakou konstantu 1000. Malá konstanta, ale ty byla tý malá. Udělám tohle, který naplním, co velký bylo naplním, mluví do 200 000, 2 miliony, jsou velký číslo. Nějakým hodnotama. A pak provádí tady ten vlastně čudu, jak to měřím, tady to zřádku. Mám počet iterací, velký počet iterací, já vždycky přistoupím do elementu z náhodou pozice, nějaký náhodou elementu od 0 do 1000, do toho intervalu. Já přistupuji tam velký pole, ale přistupuji k elementu od 0 do 1000. Od 0 do 999. A další verze. Přistupuje k celému tomu poli.
otázka zní, která z nich bude rychlejší, která bude pomalejší. To nezáleží, to bude všet. Určitě to pomalejší HP 5. HP 5.7 to bude taky pomalejší. Ale budou tam takový čísla, to nám takový poměrem. Když říkáme 5, na PHP 7 je mnohem rychlejší. Například, když jsem byl ale ten první testy, teda ten první, to mě otázku s těma aktualizmi kvůli zamahyšů. Tak protože ty data jsou prostě to v jednom kontrolování pole, tak v podstatě čte to prostě, že ten jako procesor to čte, všechno je, máš to 10x rychlejší. Máš čísla se lišit, že ten útok je 10x lepší, ale hrát se si tam mají. To znamená, kdo si myslí, že je rychlejší verze, ta první verze, která přistupuje k indexu od 0 do 1000? Je? Kdo si myslí, že je to ta druhá verze, která přistupuje k celému tomu poli, je rychlejší? No, pár lidí. A než lidi poznali, že našli vzor otázek. Jenom poslední otázka má tři odpovědět, jo, vás mám. Kdo si myslí, že běžej stejně, kde to nezáleží, že to dělají stejný počet operací, že v podstatě nikdo. Kdo si myslí něco jiného? Takhle, kdy verze běží 140 sekund, kdy nám verze běží 10 minut. Tady je veliký rozdíl, jo. A teď už tady se dostáváme k jiný věci, jo. Tady se dostáváme k jiný věci, k tomu. Tak jsem ta první schéma, kód, blackbox, tady to. Že běží nějakým hardwarem. To znamená, že tady tohle ten... Tohle ten ukazuje chování hardware, uvidí se z PHPčko. A ukazuje, jak funguje procesory a cache a paměť. Protože já jsem si úplně myslel, jsem tohle dělal, jestli já byl před půl rokem. Myslel jsem si, že PHPčko je tak pomalý, že v podstatě všechny tohle efekty jakoby zasloní, že nebude, že skrz nebude vidět. Ale určitě jo. O co tady jde? Jde o to, že v podstatě tady přistupu k rozsahu od 0 do 1000, což je malý rozsah. A to znamená, že v podstatě přistupu k paměti, která má 1000 elementů, krát velikost toho, velikost paketu. A tohle se vejde do cache procesu. To znamená, že v podstatě, když tomu přistupu znova, to dělám hodně iterací, tak je to v cache. Že to stanu rychle. Naproti tomu, tady ta druhá verze přistupuje k obrovskému rozsahu paměti. To znamená, že řeknu prostě od 0 do 2 milionů. Řeknu si tenhle element. Je v cache. Pravděpodobně ne, protože mezi tím, co jsem k němu přistoupil znovu, tak jsem prostě načet další, který ho prostě vyhodili. To znamená, že ukazuje, že běží u nás skutečným hardwareu, který má skutečný vliv. Sice samozřejmě to není moc jako reálný efekt, a říct se popsát kód, který bude něco dát tohle v potaz, je šílenství. My nicméně právě, že se zrychluje. Máme tady 7 je rychlejší a potom, že jo, HVM. A nějakým způsobem je rychlejší, takže není úplně nepředstavitelný uvažovat o tom, že mi lidi začnou psát nějaké odvážnější projekty. A tím pádem, že jo, budou s těmi projekty, budou přijít s pamětí víc objektů, víc všeho. A nevím, tohle začne vlastně být užitý, protože že jo, že postupně ta režie volání funkcí a všechno možný, když to dosadí JIT compiler, tak se bude snižovat. A tyhle ty hardwareové efekty tam pořád zůstanou, že jo, v podstatě se nezmizejí. Ty budou maximálně budou horší. Otázky, kterým se můžete ptát. Když se na funkcionální CZ, tam mám článek o PHP kvíz, kde jsou tyhle otázky rozepsané. Vašlánky tým, který má asi tak tisíc slov. Pak máš další o... To jsem dneska publikoval článek o tom, jak jsem psal tu rychlejší mezi těch šimací funkce. Co budu tam další. Co mám nějaký otázky? Co tady tak? Ne? Máte někdo nějaké otázky, tak packy nahoru, a nebo já tady přepnu ještě tu věc. Jak můžeme ten JSON decode zabezpečit vlastně, aby to nenastávalo? Jak by se dal zabezpečit ten JSON, aby se to nenastávalo? No, tady je několik řešení. Jedno řešení je doufat.
Což není úplně jako, není to systematický řešení, který řešení. Takový se řešení je, řešení, technicky vyšlo mít knihovnu, která je napsaná v PHP, která nepoužívá PHP pole. Takže pustím nějaký uživatelský typ, který bude mít jiné uživací funkci, jiný, nebo z toho, že se udělá stop, nebo prostě budeš nějak čekovat. Ale jako řeší, stávání řešení napsat, používat jinou funkci, která kdy to nenastane. Ale jako teďko, no, už, no, když vím, co řešení, tak když tam přijdeš, co jako, druhý řešení je třeba mezi velikost JSON, to znamená, že mezi možno velikost, jako rozsah škol, ale že když je to škoda jedna na druhou, to znamená, že Je výkonné nastavení, to dělá encoding do stylu klas? Ne, třídy jsou to samý. Jo? Třídy jsou úplně samý. Protože, že to PHPčko máš takhle třída, která má deklarovaný proklad, je lepší, to co, v podstatě ta používá jiný encodování. Ale když máš třída property, které jsou deklarované, tak už úplně stejnou věc. To znamená, že PHPčko nevyhraješ. Ještě otázka? Jo? Generování toho náhodného čísla, jestli je to lineární, co se generování od 0 do 1000 nebo od 0 do 2 milionů. Jestli by vlastně bylo to stejné výsledek, kdyby si procházel třeba to pole se kterým, tam máš milion důchodů. Jasně, to taky bylo. Je to do sekvenční pointexe, anebo tam generuješ každým tom důchodu, kde se od 0 do 1000 nebo od 0 do 2 milionů. Jasně, dobro, protože to jsem si říkal, tvůj příklad by fungoval úplně stejně, by fungoval úplně stejně jako ten první. Protože hardware prostě, že jo, programy často prochází pole od jedný do konce. Máš on mám si podporu pro tyhle ty případy, že tam se když detekuje, že přesto bych paměti lineárně, tak ty data začne přinatí z paměti. HD to znamená, že by se to sekvenčně by vcházel úplně stejně. Máš ty věci, máme nějaký produkční příklad, když jsem opravdu někdo narazil, protože jako ty rovně velké číslo. Já si to povím, že to zatím zvěští, tak jak to půl milionech, 4 miliony. Myslíš za poslední věc? Prakticky obecně, protože když to vědčíš jenom zásadně velkých čísel, co se týče těch polí, jo? Tak ten první věc testovali ty, jak jsem říkal, jak to bude, jak to testovali, že prostě to bude ráno. V podstatě si dal se vygeneroval, poslal na server, ten server se zatýl, vlastně já to dělal taky. Ale to mi neříkal, to je ten server. Se na chvíli se zastavil. Ten druhý, jo, původně jsem si říkal, že to vlastně jako nehrá velkou roli, ale ty čísla jsou tak obrovský, v podstatě. Víš co, to tady je že původně když si dávno se říkal, že je Stack Overflow, nebo jako Buffer Overflow, což je základní technika pro exploity. Jsi říkal, že není dostatečně spolehlivý, že? A pak se objevilo a všichni ho používají. To znamená, že to existuje, ale teď si dokážeš představit nějaký úhy využití, to znamená, že to nikdo jiný nepřijde na to nepřijde. Já jsem přišel spíš volný, že tohle je Jak jsem říkal, lidi ty uvedli, protože 2011, takže kontaktovali všechny runtime, jako Java, Ruby, Python a C Sharp. A lidi si to opravili prakticky okamžitě, no ale to tam platí. Python máme zavedli nějaký množovací fungující klidy, která není dost silná, to znamená, že ty, když můžeš zjistit to, ten náhodný sít a pak jen zautočit, ale mám to, že tam opravili. Takže tyhle lidi poslouchají, já pečko. Něco?